vyvez bordel. Jo. S dětkem. Do piči někam. S dětkem. Do píči. Nemá nikdo, jak si mě našel a mně to je jedno. To strašný zrychlení, furt to jede. Tak kam jedete vy dva? Jdem na polničku. Vyvíz bordel do piči. Co dáváme za jízdy? Hlavně, ať se to 24 hodin Le Mans. Ať se to nedostane někam fízlí. Přidání pilotů, jo? No. A to i tankujete za jízdy, pane? Jo, my nemáme čas na prodlevy. No. Kašar. Co vy, pane, jak se vám sedí? Dobře. Mám jistotu, když mě někdo veze, jak mám jistotu. Žádnej pilot. Jaký postaví kde kdo barák, co tomu říkáte? Tady byla orodná půda, tady se mělo sázet, brambory, že jo, pšenice, ozimy ječmen, a ne tohleto. Nejsem zastánce tady těch baráků, ne? Tamhle to je měšický silo, že jo? Měšický silo. Máme všude baráky plný ženský a představte si, že já žádnou nemám. Ale to ne, No, to se divím, pane, takový majetnej. mám traktor, ale oni na to dneska tyhle ty mladý holky nejdou. On najdete jednou, Já si- počkejte si ještě. Já si počkám. Já si myslím, že přijde moje doba a všechno má svý prostě. Jo? Já Ale se taky bojím, to má aby svý neslezly kouzlo být vlasy, sám, nemyslíte? Ale protože vlasů máte dost Já ještě. už jako mám hodně nervy, tak z toho mi padají vlasy a Jo. Z čeho vy máte nervy? Vždyť Jestli sklidím, všechno nebo- máte, pane. z úrody, že jo? Jestli nepřijde nějaká živelná katastrofa nebo tohle. Vy máte zase to, jo? A co je tohle třeba? To je na zaborání, to je jako hnojivo, ale my Tamhle máte co? No, lesy. My zemědělci nedostáváme žádný dotace teďko. A mně se to moc nelíbí, protože já bych chtěl dotace od Unie. A oni místo toho staví tam ty baráky, jak říkám, a pak jsme bez peněz, že jo. Já jsem minulý rok sklidil 12 hektarů řepky na cukr a představte si, že mi to cukrovar ještě nezaplatil. Jo? Protože je strašný prachy. A ten traktor, údržba, tohle z toho nestojí korunu. Samozřejmě to není Já tady mám levná řidiče, záležitost. já mám řidiče Ano, na traktor musíte a ten taky zaplatit. nebude jezdit zadarmo, že jo? Si najímáte, jo? To je Ukrajinec, jo? Nebo Loďa. A ten má taky rodinu, že jo, na Ukrajině. Potřebujeme, tady jedeme rovně. Potřebujeme posílat peníze Aha. a já ho vlastně financuju ze svýho, že jo? A Voloďa! Voloďa! No, Z Kazety! Moskvy. Moskvy. A u vás traktor? Нет, koně! Je traktor? On je rád, on je hrdý, že jede teď traktorem, protože oni u nich Já? mají jenom koně. Ještě. A co Marfušku nějakou máte? A 30 moja Markuška. A On je hrozně hrdý, se zalúbil u vás do vašeho traktoru. Že ho neotravujte a ať On si musí jede. řídit, aby to No, on je řídil. rád. Já jsem rád, že jsem ho našel A kuda? jako řidiče, jo. To, Kuda? dá, rovno. Jechať? Davaj, Jechať? davaj suda. Napriamo, Voloďa, napriamo. Ještě, že jste dobrý reportér, že umíte řeči, že umíte jazyky. Musel jsem se učit, no. No, já vím. Jsem se na tuhle reportáž Já jsem připravoval. Já jsem dlouho. rád, že jsem našel tohoto řidiče, protože oni dnešní, tato doba, tady čeští řidiči neumí ani jezdit s těma strojema, že jo. Aha. To má východ technika, to ježiš, Držba, že Volodě, Voloďa, jaký? choď pomalej! To plocho, je to plocho, Voloďa. A on je rád, víte, on se rád sveze, jak říkám. A
má děti u Moskvy? No nevím. Já jsem U vás je malčík? Yes. A skolko, Volodya? Krpatý, Adin? Ivan Krpatý. Jeden krpatý. Já čekám, až jeho synovi bude víc let, až bude moct taky řídit traktor, pak si koupím ještě traktor. Budu mít 2 řidiče z Ukrajiny, Jo. z Ruska. A u vás jak se to kurva, máte pole, Volodyo, nebo váš prezident? On mi vozí i, že vás přerušil. Vasil Bilak, nebo jak se jmenuje, váš prezident? Nás Lenin. Lenin. A on mi vozí. U nás Tokio Sanio Okamura. Mitsubishi Okamura. Hele, pane reporter, on mi ještě je dobrý, že já s ním dělám takový výměnný obchod tady s Voloďou. On mi vozí Dněpry a Iže Víš, že, hej. a Jo. tyhle ty stroje, já to tady pak distribuju dál. Jo, No, ty máš je to? Minulý rok jsem dělal komplet palubovku, ano, dobíjení, pošárna. Volodya to stíhá všechno, No, doufám, že to sleduješ. No, přístroje. Jo, To on sleduje, to on zná z Volhy, jo. má mazání je máslo a No vy jste tam musel kvůli němu nainstalovat ruský přístroje. přístroje. On je hrozně učenlivý, jo. Tak Jo. už to vypněte, pane. Ano. Tady jedeme do lesa, už byste nemuseli mít signál. Tak děkuji za rozhovor, Co? mějte se hezky, nashledanou. Nasle a zase příště. Zdravstvujte. Moc do piče. On mluví správně.